Čau lidi, já jsem Timmy180405 a vítám vás u dalšího videa. Dneska jsme na horách v Krkonoších. Ano, je tu krásně sněhu jako prase. Už jsme byli i na lyžích. Teďko nejsme, protože už jsme z toho úplně, ale úplně pryč. Informace budou určitě, budu točit nějaký asi vlogy různě, informace a tak. Jsme tu na pokoji, máme tu pro 4. Tady je Nina 2007. Nechci prozrazovat vlastní jméno, ne? No, nechci prostě. Tady je moje postel. Tady je naše koupelna. Ano, máme tu záchod vlastní. Hurá, sprchu. Jo, tady tam je zrcadlo. No, halení zatím nechám, to bude když tak až za 15 odběratelů, až bude. A tamhle je náš malý počítač, ten sice možná za malou chvilku bude můj. Venkov jsem vám ukazoval. Ještě tak chodbu. A jelikož na tý se musí svítit, tak tady nevidíte. Tak počkejte. No, stále blbý. A jaký je asi schválně výhled tady? Pojďte se mnou. Ano, tady byla lanovka, když se to zblíží. Tady byla lanovka. A když tamhle, tak tam je chata Viktorka a tam ještě zatím je sjezdovka. Když půjdeme dolů, takže teda teďko asi dám střih a uvidíme se dole, abych to zbytečně nemusel dělat, jo? Tak čau. A tady za těmi dveřmi bude bazén. A je zamčeno a je. Tady pole to je sníh, ale vy to asi nevidíte, bohužel. Ale rampouchy, no je tu hodně sněhu, no. Maximálně tak 5 metrů, ale i stejně. Vidí se to. Tamhle je chata Český rozhlas. Nevím proč, teda proč se to tak jmenuje. Když tak mi napište do komentářů. A teda... Tak a já teda doufám, že jste si video užili s Ninou tady, mojí takovou sliškou. A pokud se vám toto video líbilo, dejte lajky, odběry. Pište do komentářů, já se tam do nich kouknu, co bych když tak měl vylepšit. A za lidi, jsem tu zpět, jsem teď dole a tady je jídelna velká a malá. Ukážu vám nejdřív tu velkou. Ano, já se to musím trochu zaostřit ještě. Tohle je tady je náš stůl, když to přiblížím. Tady je různý stoly, tady jsou výdejní okýnka a naproti je malá jídelna. To je tak malinká, že radši ani ne. Ale když to chcete, tak pojďte za mnou. Dveře od malé jídelny. A můžeme se jít kouknout. Tady je teda takhle malá jídelna. Jenom tenhle ten stůl, plus ještě židle a televize Panasonic. Teda nevím, jak se zapíná, ale myslím, že vím. Tady tím tlačítkem. A no, z tohohle videa by to bylo asi, no, ještě ne. Půjdeme ještě do druhého patra a to já mám střih, to půjde do bazénu.